elitní kvarteto. Vydržte ještě chviličku, ale ještě aspoň v klidu. Výborně, děkuju. Takže ještě jednou společný fotopost, pojďte k sobě blíž na společnou fotografii všech 4 finalistů. Lucie Strnadlová, Jan Chýle, Jan Štětina a Aleš Opatrný, hrdinové finále v roce 2020. Tak. Lahve sektu, Aleš Opatrný, to je. Podívejte se. Všechno nachystal. Lucie Strnadlová výborně jezdí, ale slahví se, kdo to ještě pořád není ono.